Co si myslíte o filmu Tajemství a smysl života? Teď, když mám odpovídat bezprostředně, co jsem viděl ten film, tak vůbec nenacházím slova, jak o tom něco říct. Ta imprese toho filmu, ta emočnost je tak silná, že se těžko to dá vyjadřovat těmi slovy. Ten film nese sebou směrovku. Je to prostě ukázka toho, kam by člověk měl směřovat. Ten film je neskutečně silný a klobouk dolů, opravdu, protože jsem se párkrát ocitla, že se budu ptát na něco, co se mi tam odkrylo, ale zároveň jsem dostala i hned v zápětí odpověď. Je to přesně ta forma toho hledání smyslu života. Já myslím, že ho máme úplně všichni tady na té zemi. Plácáme se v tom jako neuvěřitelným způsobem. Je krásně vidět, jak ta hmota nebo to žití ve hmotě je vlastně hrozně složitý a těžký, ale zároveň je to to nejsilnější, co to vědomí vlastně si žádá. Leda přes tu hmotu je stavu zažít tu opravdovou lásku a všechny ty emoce, které si přeje prožít. Rozpuštění, to je taková ta emoce asi. Moc se rozpustit do celého vesmíru, opustit tuhle tu schránku. Ti, co jsou na začátku v těchto uvědoměních, tak si myslím, že je to krásně povede, protože je to řečeno jako nádherný příběh. Ti, co už na té cestě jsou, tak si myslím, že je to krásná připomínka. Ty připomínky jsou vždycky fajn. Ten příběh je úžasný, protože se domnívám, že prostě v tom příběhu se najde každý. Jsem přesvědčená o tom, že tenhle film bude měnit životy, pokud to lidi pochopí. A přeju vlastně nám všem, abych bylo co nejvíc. Tajemství a smysl života. .cz